Účtujte si, za kolik stojíte. A nebo, jak slýcháme u zahraničních lektorů a mentorů, charge what you are worth. Tohle je rada, kterou se poměrně často dočtete na internetu i všude možně jinde. Ale já si osobně myslím, že je to docela nesmysl. Proč? To vám vysvětlím v tomhle videu. Jmenuji se Madla Čevelová a jsem business mentorka, čarodějnice, poradkyně a psychoterapeutka. A po docela dlouhé době vás vítám u dalšího videa z cyklu Marketingové bludy. Takže proč si myslím, že účtovat si to, za co stojíte, vůbec není dobrý nápad? Ze 3 důvodů. Tak za prvé, vaši hodnotu nelze vyčíslit, protože je nezměrná a nekonečná. Vy jste úžasná lidská bytost. Máte spoustu skvělých vlastností, dovedností, darů, talentů a silných stránek. Jste naprosto báječní a dostateční. Doufám, že už vám to někdo řekl, pokud ne, tak vám to zopakuju, jste báječní a dostateční. Tak jak jste. A vaše hodnota nemá vůbec nic společného s tím, kolik si účtujete, kolik je vaše hodinová sazba nebo kolik vám za vaši práci někdo je ochoten zaplatit. Takže moc nedává smysl tyhle 2 věci spojovat. Jste úžasní, ambiciózní, inteligentní a dostateční. Cena, kterou si účtujete za své služby, programy a produkty, ale neurčuje vaši hodnotu jako člověka. Je snadné směšovat obojí dohromady, ale může to být recept na katastrofu. Nick Volný. Druhý důvod. Vaše hodnota není odvozená od vaší práce. Jinými slovy, máte hodnotu, i když neděláte vůbec nic. Sedíte třeba na gauči a koukáte do stropu. Pro spoustu lidí je tohleto těžké pochopit, protože jsme tak vychovaní. Už v dětství jsme se někteří z nás naučili, že lásku si musíme zasloužit a že musíme tvrdě pracovat. Zvykli jsme si, že musíme dělat určité věci a chovat se určitým způsobem, aby jsme pro své okolí byli přijatelní, akceptovatelní a hodní lásky. Ale v podstatě je to reakce na trauma nebo na nějakou těžkou situaci, kterou jsme zažili. A dává smysl s tím pracovat, například v terapii, ale ne na tom stavět naši cenotvorbu. Taky neplatí, že když si někdo za hodinu práce účtuje 3krát větší cenu než my, tak má taky 3krát větší hodnotu. Celá představa o tom, že naši hodnotu spojujeme s částkou, kterou bereme nebo vyděláváme, je podle mě chybná. Přináší to mnohem více škody než užitku. Myslím, že nás to neurotizuje, protože to posiluje myšlenku, že naše nejhlubší hodnota jako člověka je nějakým způsobem spojená s množstvím peněz, které bychom měli brát. Nutí nás to neustále se dívat na svůj vlastní odraz v zrcadle a ne na skutečný svět a náš vliv na to ostatní. Tad Hargrave. Třetí důvod je, že ani v té cenotvorbě vám to moc nepomůže. Když totiž chcete nacenit svoje produkty a služby, tak potřebujete nějaký základ, nějaké konkrétní číslo, na kterém tu cenotvorbu můžete postavit nebo o kterou se můžete opřít. A tenhle ten výkřik, účtujte si, za co stojíte, vám nic takového neposkytuje. Je to prostě příliš neurčité a vágní. Kromě toho, vy nejste nemovitost, abyste si na sebe pozvali odhadce. Takže i kdybyste nakrásně přišli s nějakou konkrétní cifrou, tak to bude spíš odhad nebo dojmologie než realita. Takže tohle byly 3 důvody, proč si myslím, že stavět cenotvorbu na svojí v uvozovkách hodnotě je prostě nonsens. Takže se pojďme podívat na to, na čem se cenotvorba stavět skutečně dá. Já osobně si myslím, že jsou to 2 věci. A to je hodnota, kterou vnímá zákazník a vaše schopnost nebo ochota si říct o peníze. Pojďme se nejdřív podívat na ten první faktor a tím je hodnota, kterou vnímá váš klient. Je to vlastně hodnota, kterou ta vaše práce pro toho klienta má. Je to to, že mu dodáte výsledek. Je to to, že vaše práce v nějakým způsobem zlepší jeho práci nebo jeho život. Něco mu to přinese, usnadní nebo ušetří. Jak tohle zjistím? Velmi často vlastně vy můžete získat nějaká konkrétní čísla. Tak například, představte si, že jste webdesigner a uděláte pro svého klienta web.
No a ten web mu začne přinášet objednávky, které předtím s tím starým webem třeba neměl. Takže vy krásně můžete vyčíslit, za kolik ty objednávky byly. Nebo jste třeba virtuální asistentka a vy ušetříte tím, že převezmete část administrativy svému klientovi nějaký čas. A on ten čas potom věnuje tomu, že se vlastně věnuje své práci nebo prodává svoje výrobky a služby. Tím zase vydělá dalších XY peněz, které se dají spočítat. Nebo jste třeba kariérový poradce a svému klientovi seženete lepší práci, ve které bere víc peněz, než bral v té předchozí. Takže i ten rozdíl je vlastně něco, s čím se dá nějakým způsobem kalkulovat. No a nebo jste účetní a dáte klientovi účetnictví do pořádku. Takže už na něj nemůže finanční úřad se svojí pokutou zase ve výši třeba x tisíc. Tohleto jsou všechno příklady, kde můžete získat nějaká konkrétní čísla, která hovoří o tom, jakou hodnotu má vaše práce pro klienta. I když jste třeba v jiných oborech, než o kterých jsem tady zrovna mluvila, tak věřím tomu, že i vy tam najdete nějaké úplně konkrétní příklady. Pokud ne, tak ale hodnotu své práce můžete odhadnout nebo zjistit z referencí, z toho, co vám klienti říkají, z jejich zpětné vazby, no a nebo si jich prostě zeptejte. Druhý faktor, na kterým lze stavět cenotvorbu, je vaše schopnost nebo ochota si říct o peníze. A ta je jako sval, takže když ji cvičíte, tak se zlepšuje. To konkrétně obnáší 3 věci. Jedna z nich je vlastně zbavit se všelijakých introjektů, nánosů a utkvělých přesvědčení, které se sebou táhneme nejčastěji z dětství nebo ze svého předcházejícího života. A těchto věcí se v podstatě potřebujeme zbavit, potřebujeme s nimi pracovat. Druhá věc je, že tohle všechno nebo svou cenotvorbu si potřebujeme zakotvit do nějakých jasných obchodních podmínek a jasných pravidel, která budou jasná nejenom pro ty klienty, ale především pro vás. Takové obchodní podmínky je samozřejmě nejlepší mít veřejně na webu. No a třetí věc je, já jsem už říkala, že vlastně tahle schopnost je jako sval, takže ta třetí věc je, že to můžeme trénovat. Každým dalším klientem, s kterým mluvíte, každým dalším setkáním, každým dalším vyjednáváním o ceně nebo každým dalším kontraktem se tato vaše schopnost vlastně zlepšuje. Uvědomujete si, že se zlepšujete ve své práci. Samozřejmě i to, že třeba přijmete nějakou špatnou zakázku, vás přiměje se zamyslet nad tím, jestli tohle ještě chcete ve svém životě dělat, anebo už ne. Takže, když to shrnu, charge what your worth si myslím, že je nesmysl. Rozhodně to není něco, na čem byste svoji cenotvorbu mohli stavět. Mnohem lepší je stavět na 2 věcech, a to je hodnota pro zákazníka a vaše schopnost říct si o peníze. Jaká je vaše zkušenost? Na čem vy stavíte svoji cenotvorbu? Napište mi dolů do komentářů. A já se těším na další setkání, třeba u některého z dalších dílů marketingových bludů.